First time z Opavy, takže to ještě není na bednu. Samozřejmě můžete zatleskat i za 6. místo. Konkurence byla velká, jak se říká. Pardon, já jsem tady zapomněl na 7. místo a to jsou Maťulky a její vystoupení Divoká keša, takže to ještě 7. Pak teda to 6. místo Dance for Life, First Time. 5. místo obsadil taneční klub Kmit z Orlové s jejich vystoupením Uno, Due, Tre, Quattro. Tak, nepopulární, bohužel bramborovou medaili dnes vybojovala taneční skupina Aktiv. To se mi líbí, že si umí i zakřičet za 4. místo. Rybek Lístek Aktiv, 4. místo. A skladba prostě hustý. Mladé na bednu. Napětí stoupá a to je dobře. 3. místo. Taneční skupina Anery. Cože? Jo, Anery, jste 2. Takže vidíte to, jak se nám to pěkně napíná. Takže taneční skupina Anery s jejich vystoupením Unpredictable. Tak je to správně. Takže 3. místo. Unpredictable. Tak za Anery Vlastem z Jiříčí. Tak potlesk pro té z Anery. Oni už tuto chvíli tuší, že té z Anery si odvezle z této kategorie 2 ceny.
A teď je otázka, jestli to další místo bude první nebo druhé. Druhé místo, stříbrný pohár.